V historii naší země je Mnichov další osudovou osmičkou, která tragicky poznamenala českou společnost. 30. září 1938 krátce po půlnoci byl podepsán dokument, který vstoupil do historie jako Mnichovská dohoda. Ve skutečnosti to však byl diktát. Českoslovenští diplomatičtí zástupci v čele s Vojtěchem Mastým se nemohli jednání v Lemocenské čtyřky účastnit. Místo toho potupně čekali v předpokoji hotelu Regina na výsledek. Ten byl předem jasný. Československo bude územně zmrzačeno, protože odstoupí Německu s platností od 1. října své pohraniční oblasti. To se rovnalo asi třetině území, která byla z ekonomického průmyslového hlediska a z pohledu dopravní infrastruktury pro Československo stěžení. Stát totiž přišel zhruba o 5 milionů obyvatel a 41 596 km čtverečních svého území. Beneš se tak rozhodl s těžkým srdcem přijmout měchovský diktát. Německo zabralo historické území patřící českým zemím už od středověku. Ze sudet byli vyháněni Češi či Židé, byl jim konfiskován majetek a těm, co zůstali, pak krácená jejich práva, čím se stali v podstatě občany druhé kategorie, kteří byli vydáni na milost a nemilost německého agresora. Rozhodnutí přijmout Michovský diktát nemohli změnit ani porady, zešlé z iniciativy Národně socialistického předsedy Petra Zenkla z 2. října 1938 do historie vstoupili jako tzv. Zenkův půjč. Za účastí Josefa Patejdla, Emanuela Morevce, komunistických poslanců Klementa Gotwalda a Václava Kopeckého a dalších bylo uvažováno o instalaci takové vlády, která by změnila Benešovo stanovisko, a to i cestou státního převratu. Některé vojenské jednotky na Moravě pak měly demonstrativně vystoupit na podporu tohoto požadavku. Nicméně dlužno dodat, že v dobové realitě byl tento scénář nerealizovatelný. Československa se tak stalo Československo, které nastoupilo krátkou éru tzv. druhé republiky, mající některé autoritativní či totalitní znaky, protože došlo k zásadnímu zjednodušení politického systému pouze na dvě strany. V důsledku Mnichova rezignoval Beneš 5. října 1938 na svou funkci a posléze odletěl do exilu. Jedním z hesel druhé republiky se stalo od Benešit a z Beneše, Tomáše Gareka Masaryka, ale i třeba Karla Čapka, se staly nepřátelé státu. Je tak jasné, že druhý československý prezident nemohl dále v republice zůstat, což mu jeho kritici kladou stále za vinu. Měchovský diktát vážně otřásl československou společností. V podstatě ze dne na den přinesl zásadní změny v politickém a ekonomickém životě okleštěného státu. Na scénu nastoupily ty síly, které byly orientovány pro německy a proti židovsky. Začala neslavná kapitola naší děn v podobě druhé republiky, která byla ukončena v pádem německých vojsk a zřízení protektorátu Čechy a Morava. Měli jsme proti měchovskému diktátu bojovat vojensky? Dejte nám vědět do komentářů.